This year, the U.S. Embassy staff again joins in marking Václav Havel Day. We honor the legacy of Václav Havel by remembering his words, which express the values that unite Americans and Czechs. Naděje je stav ducha, který dává smysl našemu životu. Lhostejnost k druhým a lhostejnost k osudu celku je přesně tím, co otevírá dveře zlu. Záhrana tohoto lidského světa není nikde jinde než v lidském srdci, lidském rozmyslu, lidské pokoře a lidské odpovědnosti. Usilujte o to, co je dobré, nikoli jen o to, co má šanci na úspěch. Porozumět se neznamená přizpůsobit se jedni druhým, ale pochopit navzájem svou identitu. Pravda a láska musí zvítězit nad zlem.